do České knihy rekordů. Ten rekord je v tom, že nejvíc lidí kouká na Keňu. Ne, ten rekord je v tom, že já jsem dělal takovou choreografii s Markem na písničku, tak se nezlob, že jsem takovej vůl. Marek si mě vybral proto, protože moje žena si vzala posledního vola v této republice, takže vy, co se budete vdávat, vy už to budete mít normální. Taková ještě informace, když jsme s mojí ženou se seznámili, tak jsme bydleli u mě, pak jsme se vzali a najednou já jsem bydlel u ní a vůbec jsme se nepřestěhovali. Je zajímavý, že tady se smějí jenom ženský a chlapi pláčou. Ano, sňatek je nejkratší cesta, jak se dostat k baráku. Takže hodně štěstí, dámy. Samozřejmě ještě jsem tady dneska viděl, jak pršelo, tak tady ženský měli kapuci, takže se rozdělujeme na dvě skupiny. Jedni jsou odvážní a pak jsou ženský, co mají kapuci, který byli u holiče a nechtěli, aby jim to zmoklo. A prosím vás, kdybyste tady potkali nějaký ženský, který mají černý slzy, tak to nejsou upízy, ale jenom jim teče hena. To jsou ty důležité informace a zpátky k tomu rekordu. Promiňte, já jsem se rozkecal. Mě opustila přítelkyně, já jsem doma sám, tak se aspoň pokecám s váma. Což byla vlastně nabídka pro děvčata i... Ahoj! Tady říká paní, že se známe, ale... Já tě takhle nepoznám, to by si musela lehnout. Tak tolik o mém osobním životě, děkuju. Děkuji, že tleskáte starému samotnému hovadu. Děkuji moc rád. Prosím vás, tomu rekordu, takže my jsme se naučili jenom tu choreografii. Já nevím, jestli jste byli na Tour de l'Ain, to někdo, tam jsem tu choreografii dělal. Ano, byli jste? Ano, výborně. Takže vy to znáte, takže ty vedle vás to neznají, jestli mě to naučili. A vy, co jste na Tour de l'Ain, to nebyli, to bylo o prázdninách, tak jste byli asi na dovolený. Teď bych Egypt nedoporučoval. Protože když přijedou Češi do Egypta, tak Egypťani se radujou, že budou mít žraloci co žrát. Takže na to opatrně. Ty vole, mě tam mám dceru teďkon.